Já tady mám takovou krásnou mini holčičku, starší kočičku bez zubů, krásnou měděnku srdíčkovou, která se takto hlásí o pozornost. Byl to velký příběh, velký, obrovský, protože ona byla nalezená, sražená na silnici. Když jsme ji přijímali, tak krvácela z tlamičky, chrčela a musela být stabilizovaná. Měla štěstí na moc hodnou náleskyni, a která ji zajistila, přivezla k nám a my se i osobně známe, takže úžasný. A zkrátka dobře, chtěla jsem říct, že měděnka je takový cvrček, taková úžasná kočička, která se umí bránit, kdyby nějaká kočička tady na ní, tak ona dá packu třeba tady kamarádovi, ale v dobrém kamarádovi Medičkovi. Hele, Kilda se zajímá. A já jsem chtěla říct, že my jsme řešili u měděnky o opravdu velké záležitosti. Ona měla staré zlomeniny, má takový zahnutý prasečí ocásek. Je to taková holka úžasná. Já si vzpomínám, jak ona i kotníček měla poraněný a já nevím, co všechno, jak se jí špatně vstávalo na hospitalizaci, jak i ta nožička bolela. A také si vzpomínáme na to, že jsme řešili krevní bakterii, spoustu událostí, na její měděný kožíšek, který měl takový nádech do měděna, proto je měděnka, teď už je černá krásně a je to vždycky taková ta měděná v černém je známka špatné výživy. Nemyslím kočičku do čokoládova, ale takový ten nazrzlý kožíšek u černých jedinců značí, že ta kočička neměla dobrou výživu. Časem jsme absolvovali kastraci a tak dále. Máme tam hraniční hodnoty ledvin, ale dobrý, držíme se úplně v pohodě. A já jsem chtěla říct, že ona měla i ošklivou dělohu, proto jí ta kastrace velmi pomohla a podstoupila už i očkování a všechno má za sebou. Je to jedna z kočiček, která by mohla odejít do nového domova v bytových podmínkách. Moc bychom to holčičce přáli. Přátelé, mějte se krásně. Děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.